Vánoce jsou za námi a do Velikonoc daleko. Prostě ideální období pro rekapitulaci úspěchů dnů minulých. I letos bude koním patřit palác na pražském Žofíně. Ptáte se, po kolikáté? Již po 14. Na Žofíně se prvně představí všech 7 disciplín patřících pod křídla ČJF. Gala večer otevřou vozatajci. Biče a klobouky, doufejme, nechají v šatně. Vytrvalci čekali dlouho, ale kdo si počká, ten se dočká, říká se. Běh na dlouhou trať už má svůj cíl. Žofín. Madla a dresy vymění za obleky a róby, aby si náležitě vychutnali svou žofínskou premiéru. Ti, jejichž nejfrekventovanějším tvarem je kruh. Voltyžáci. Řeklo se 7? Tak 7. I Reining prožije svou premiéru v rámci žofínského gala večera. S noblesou a elegancí, terénem pražských ulic a zákoutí, pokud možno bez chyb a na čas, najdou cestu do sálu ti nejlepší ve všestrannosti. Atmosféra, tvar i velikost sálu a plné ochozy. To vše by jim mělo vyhovovat, aby si večer náležitě vychutnali. Na Žofíně letos nemůže chybět drezura. Premiéry a nováčky máme za sebou. K ostříleným harcovníkům tohoto gala večera patří parkouroví jezdci. Ti si užívají žofínské pódium již 13 let. Chcete vidět ty nejlepší v 7 jezdeckých disciplínách? Poznáte jezdce a koně roku, vítěze žebříčku? Pak nemůžete chybět 11. března na pražském Žofíně, který bude od 18 hodin hostit gala večer Koně na Žofíně 2017. Vy jste zváni!